YouTube, já tě zdravím. A tohle já vás vítám u nového videa. Dneska tady máme opět FIFA 22 Rating Predictions. A trojka. Podíváme se dneska na Tím zajímavý hráče Mount Foden Chick. A taky se podíváme na dožhavý téma, který je rok co rok. Vždycky velice pikantní ve FIFA, co se týče ratingu, a to Ronaldo versus Messi. Já nebudu dále nic prozrazovat, užijte si video. Ah, no, shit, Čere, kolik tady mám Ronaldo fanboys? Nebyla to Ronaldova jeho nej, nejhorší sezóna, jakoby v kariéře za posledních 10 let. Protože já totiž vím, co udělám jako s Messi'm, nebo prostě vím, co bych dal Messi'mu za rating. Ale chci dát i jakoby, jako upřímně, já jsem chtěl jít s Ronaldem dolů asi, já jsem chtěl jít na 91, no. Ale možná ho zachránilo prostě nejlepší střelec eura se štěstím ho zachránilo, protože měl Ačko. I když ty góly byly tři z penalty, jeden do prázdné, do prázdné a druhý vlastně byl proti Maďarům. No. Ok, já to nechám. Asi to nechám, ale čede udělám jednu věc, to je prostě, to nezastavíš. Musím ho zpomalit. A asi nebude úplně moc změn. Přemýšlím, že bych, mu, že bych mu, to, že bych mu přidal shooting, ale odebral physical. Nebo naopak, 92 shooting, ale přidal mu třeba 79 physical Nebudu 78. 88 mm, Ne, to bych nechal takto asi Když bude Ronaldo 5 star 5 star Tak bude ještě lepší, než byl Ronaldo ještě před rokem Ne tenhle, ale FIFA 20 A nebo mu nechat, nebo mu nechat shooting Odebrat mu passing Dát mu, nechat mu physical On půjde jedna do shootingu Ne, nechat 93 Takhle asi, tady nebudou nějaký velký změny Tady asi nebo nějaký velký harakery. Pojďme i k Messi mu. Já Messi ho musím taky nechat. Já Messiho asi nebudu dávat up. Já ho asi nechám. Jako přemýšlím o upu. U Ronalda jsem přemýšlel o, o downgradeu. U Messim přemýšlím o upgrade, Ale nevím, jestli mu ho chci dát. Já, nevím, já si nemyslím, že by Messi měl mít o plus 2 oproti Ronaldovi. A udělám to stejné, co jsem udělal s Ronaldem. Takže udělám minus pace jeden. Dribbling mu nechám. Vezmu mu třeba physical jeden. Passing shooting tam přemýšlíme přemysl... přemýšlím, si minus 1 plus 1. Dribbling, si musí 94. A rychlejší nebude, čede. On Na to se připravte, že Messiho i Ronalda, Messiho i Ronaldo zpomalí. Jím je kurva 35, 36. Tam je ty vole, tam je nejhorší u něho ten věk, chápete to? On prostě, on nebude chodit nahoru. I kdyby vyhrál zlatý míč, on podle mě nepůjde nahoru, nebo on, to bude stejně až potom já to beru z pohledu prostě Fifi, je mu 34, Ronaldovi 36, oni prostě budou už jenom horší, si myslím. Oni podle mě bojují jenom o to, aby si nějak jakoby bojovali o tu stabilitu toho ratingu. Ronaldo o 92, Messi o 93, já mu nebudu dávat 94. ho to takhle. Plus jedna prostě Messi si zaslouží nad Ronaldem i tuhle sezonu. Ale tady jsem přemýšlel o upgradeu. U Ronalda jsem přemýšlel o downgradeu dokonce. Ale nechám to tak. Nebylo by to fér, aby měl Messi o dva víc než, než Ronaldo. Mount. Když jsem plus 3, tak musím Mount to vydat taky plus 3 asi. Nebude to hrátelná karta. Kolik má? On, on má 3-3, že? On má 3-4. Asi nechat, no. Asi nechat 3-4. 83 musím dát. Plus 3 je určitě. Kamko, já nevím, jestli vůbec zůstane jako Kamko, jo, protože on pod Tuchlem hrál tohle, on hrál prostě LFRF, ale to v FIFA nebude. LV se mu nechce, se mu nechce dávat, prostě nechám ho asi kam. Hele, pace. Tak já bych dal mounta 80. Dribbling 83. Defending bych mu rozhodně zvedl třeba na 55. Rozhodně možná bych se nebalí tady do nějaké 56 sedmičky, protože on brání fakt dobře, tam si zaslouží up, shooting 78, passing 81, physical klidně 64 třeba, nějak takhle bych asi vnímal mounta, ono to není nějak jako extra lepší, ale ale už to nevypadá tak hrozně jako je tohle. Zůstaneme od Chelsea ještě chvilku, uděláme druhého hráče Chelsea dáme ještě angola no kantečko rozhodně up no plus jedna plus jedna kantečko 78 pace 82 dribling 88 defending 83 physical jako kante se taky zlepšil shootingu no 68 76 passing třeba nechám, no. Kante 100 je 100% up, rozhodně. Asi si plus 2 nezaslouží, protože byl i zraněný. A když hrál, tak prostě si vždycky bude hrál svoje a na konci sezóny předvedl masterclass jak svině. To musí být minimálně plus 1. Já bych mu klidně možná i boostnul už ten shooting, protože on se směrem dopředu fakt jako hodně zlepšil. Dozadu byl vždycky skvělý, to všichni věděli, ale i dopředu se zlepšil. Son asi by mohla, možná mohl být ta nová meta, no. A neměl špatnou sezónu. Ty vole, jak ho udělali na tom ifku, tak já bych ho udělal asi i tak. No, třeba bych mu zhodil defending. Co takového? Na 89 dribbling. Ale nic víc, jako bych ne to. A bude mít 5 star, 5 star. Takhle nějak vypadalo to jeho ifko, nebo jako by dost podobně. To tady uprovali, myslím, dva staty. Nemůže jít podle mě na 90. Ani u driblingu, ani u paceu. A ani u shootingu. U shootingu bych možná dal takto. Ještě ale s tím, že bude mít 5 star, 5 star, bude mít svou animaci toho pohybu, tak bude dobrý. Tohle bude top karta, no. Next one, boys. Bellingham. 75. 6 max. Kamo, ale že on bude podle mě kurva dobrý. Včera něco takového. 81 pace za 67 shooting, 59 defending, 68 passing, 69 physical. Něco takového možná bych asi dával. I guess. A tohle vypadá fakt dobře. Tohle je jako celkem dobrá karta na začátek. Možná, možná, možná bude mít i jakoby větší defending. Když mu dají třeba 62, 63 defending na CM, ty vole? Nebo do úzké. Na CM, 4, 1, 2, 1, 2. Co? 60, Pojďme to udělat, 62. Tak levelingem. Souček můžem být, může být. Plus 2 up. Asi bych ho moc nezrychloval, ale rozhodně bych šel tady nahoru. Tady nahoru. Tady sem. Tady sem. A tady třeba... 77, něco takového. A šel bych do CM, spíš než CDM. 73 PS, já bych ho nezrychloval, kámo, součka nějak extra. Nebo? Takhle se určitě nová meta. No takhle. Dvě ifka a může tam být, že? Ne, víc to filů s 69 než 70, teda upřímně, to součka. Foden, Foden, ten půjde nahoru. Můžu mít prý 4 star, 4 star. Prý solidní upgrade a i 83 čede za mě. Asi Foden. Plus 4 upgrade, to je solidní. Nevím, jestli teda bude úplně kam, i když Anglii hrá taky kraj. Pace. Zase tak rychle není, ale 78, 79, něco takového. Dribbling má skvělý. 84, možná bych se nebavil, 85. Shooting, tam nepůjdeme vysoko, 74. Passing, bych se nebalí do nějakých 80. Physical, 50. No, 61, 59, 61, něco takového. Defending, buď to znechat nebo zhodit asi. Jo, ale nemyslím si, že rychlost je nějak jako jeho úplně doména, nebo mm, neviděl bych ho rychlejšího, jak nevím, když je třeba, nebo nevím, nevím, asi bych ho tak nějak jako, tak nějak jako asi to vidím, vidím takhle, toho Foudna, 81 passing, dobrý, jsem moc Four star, four star. Kiesa, pánové. v Itálii hravo RV. Já to spíš budu jako být spát do co hrál jako spíš v klubu, než, než Itálii. Takže bych dal spíš jako LV asi. Mm. tyvo, tady bych se nebalí do nějaké 80. 2-3 se ve mně bije, čere. Co takovýho? Něco takovýho chat? Může být? Bude prim mít 5-4, Kiesa i Bailey. Ty budou to? Bailey bude mít... Hmm, dobrý, tak 88 pace, ale víc mu nedám. Víc mu nedám chat. Asi. 78 shooting, kolik tomu přidám? Plus 4. Víc mu nedám. Ale ty vole, tohle bude top karta do hejzlu, do prdele si dostat to má dostat tam mála, jestli bude mít 5-4. Bude mít 4-5, ne? Ne, 5-4. Leva Levandovský, Levan Flopsky. No počkej, tak tady se dohádáme. Já mu nemůžu... 92 čerde, myslíte, že si jako zaslouží stejný rating jako Ronaldo? Já teda o tom nejsem úplně přesvědčený, když jako on by si upgrade zasloužil, ale zase tam je prostě na tom čísle Ronaldo, ty vole. Je to co nejhorší, mu ten upgrade dal, ale já ho nevidím, já ho nevidím jako stejnýho, jako stejně ratingově s Ronaldem a Ronaldovi up dávat nechci asi jediný co tady můžu udělat pro něj tak je jako mu tady zvednout shooting tady zvednout jako dribbling možná mu tady zvednout pace vo jedno, ale to je tak jako všechno co asi udělám s tím levou jako víc se mi s ním asi dělat nechce popravdě Haaland, Haaland, ten ještě nebyl nechte mě chvilku snít, jo když predikci, tak ze vším šudy. teď tomu moc nevěřím, že se to stane, ale nechte mě snít, jo. Čili bych ho viděl na, asi na 87. Ale bude podle mě furt nehratelný, jako. No mu nechám. Něco takového asi. Asi tak, abych viděl Halanda. 4-3. No, je druhá věc, no, jako asi takhle nějak, víc ne.